Dobrý večer, hlásím se dnes naposledy z Ronda. Právě skončilo utkání mezi Kometou a Chomutovem. Kometa prohrála bohužel v prodloužení 1-2. Dnes jsem si na rozhovor vybrala střelce prvního gólu Komety Jaroslava Komu. Dobrý večer. První třetina byla nervózní, celkově i v zápase to bylo nejnervóznější. Cítili jste opravdu nervozitu? Trošku asi áno, ale neviem, z čoho to vyplývalo. Asi sme boli moc premotivovaní, chceli sme vyhrať a uspokojiť vlastne to, že vyhráme ten zápas, odvďačíme sa to na tým skvelým ľuďom a nevyšlo to. Střelil jste ale pěkný gól, můžete nám něco říct k této situaci? Bol to nacvičený signál, takže ako vyšlo to. My sme boli dohodnutí, že budeme strieľať od Křečka, že mi to nahrá od Křečinského, alebo to bude posielať dolu. A poslal to dolu, Pepe toho pekne hodil pucher, takže mne to akurát sadlo a prestrelil som golmana, takže. Díky a do Brna jste přišel nedávno, všimla jsem si, že si atmosféru užíváte, nikdy jste takovou nezažil? No, toto som fakt nezažil, toto sa nezažije na žiadnom zimáku v Českej republike, to som o tom presvedčený, pretože aj prvú ligu som skúsil, aj extraligu trošku, takže toto, čo tí tu ľudia dokazujú, tak to je niečo famózne a nádherné. No a je to najlepšie, čo môže postretnúť hráča hrať pre takým úžasným publikom. Díky za rozhovor a přeju, ať se zítra daří. Ďakujem veľmi pekne, nastanou. Já ještě připomínám dnes Kometa Chomutov 1-2 v prodloužení. Hlásit se budu opět zítra, kdy se bude hrát druhé semifinále playoff první hokejové ligy. Tolik pro Rádio Krokodýl, Zuzka Říhová.